Auta, kolo, motorky, všechno, co má kola, všechno, co má volant a řídítka, tak miluju, zbožňuju, nikdy se toho nevzdám. Proto se chci vrátit, makat na sobě, aby to bylo co nejdřív zpátky. Já jsem Michal Drtík, v Campech Czech jsem byl přijat na pozici Multiskill Electronic, jsem tu od roku 2020. Na pozici Multiskill Electronic jsem měl na starosti údržbu, zlepšování výroby a udržování chodu linky. Po úrazu jsem zůstal na stejné pozici, nicméně kvůli pohybovým problémům jsem se uchýlil k 3D tisku, dále tvorbě elektroschémat, další práce a povinnosti, které jsou potřeba od vedoucího, pomoc kolegům, například tvorba tabulek, přehledem výroby a tak podobně. S kamarády jsme pořádali závody na minitraktorech. Bohužel kvůli technické závadě jsem v jedné zatáčce nezvládl řízení a se strojem jsem se převrátil s tím, že stroj na mě spadl a rozdrtil mi páteř a poškodil míchu. Skončil jsem po leteckém transportu v nemocnici a spodní půlka těla mě vůbec nefungovala. Momentálně jsem rok a půl po úrazu a do budoucna je pravděpodobnost, že se to zlepší na 90% celkový fyzické zdatnosti, ale bude to ještě trvat rok, 2, 5, nikdo neví. Chtěl jsem se určitě vrátit do Campechu co nejdřív. Po úrazu a rehabilitacích bylo na začátku těžké se vrátit mezi kolegy a mezi práci, kterou jsem dělal a nemohl jsem dělat z důvodu toho úrazu, ale našel jsem si zase práci, kterou bych mohl vykonávat. Kolegové mi s tím pomohli, takže za měsíc zhruba už to nebyl problém a už to bylo ve starých kolejích. Od kolegů a vedení jsem cítil podporu už vlastně v průběhu toho, když jsem tu nebyl, protože, a to jsem za to strašně rád, že Campech Czech mi uspořádal i sbírku, která mi pomohla finančně pomůcky při rehabilitacích a při uzdravování. Ten kolektiv je to určitě nejlepší, co jsem jako kdy měl. Jsem rád, že v Campechu se dbá hodně na bezpečnost a předcházení úrazům. Já můžu říct, že vím, o čem mluvím, protože já jsem to zanedbal. Nepřipravil jsem se tolik na ten závod, jak bych měl, a stálo mě to zdraví. Takže jsem rád, že Campech v tomto na to dbá a je to důležité. Chtěl bych vzkázat všem, ať na sebe dávají pozor, ať předcházejí úrazům a myslí na to, než se do něčeho pustí, že život máme jenom jeden a já jsem dopadl při své nehodě ještě docela dobře, ale jsou případy, které končí hůř. Takže dávejte na sebe pozor. Safety first. Ano, stále se snažím být aktivní. Pořídil jsem si 4kolku, protože na motorku bohužel zatím nemohu, ani na ostatní stroje a auta, které jsem měl a se kterými jsem závodil. Jsem bojovník, jsem aktivní člověk a určitě nehodlám nic vzdát. Chci se vrátit zpátky k tomu, co jsem dělal, co mě bavilo. Čím dřív to bude, tím pro mě líp, protože zůstat na vozejku pro mě není akceptovatelné.